Drahý pane prezidente, já jsem tak pobouřený, že normálně neusnu, dokud to neřeknu. Já jsem teď četl, že nějaký Hussein, což je teda mimochodem velice podezřelý jméno, prej říkal v OSN, že prej máte něco společného s Trumpem, Wildersem, Ficem, Farážem, s Islámským státem. No to je skandál. Přitom to se dá velice snadno prokázat, že je to nesmysl. Teď nikdo z nich nemluví česky.